Tak teď už bych... Žit, už bych tam nic nedal. Já už bych brzdil možná. Teď mám ten kýbl na tu vodu. Takže čau, já jsem Danny, já vás vítám u novýho videa a se mnou tady dneska jsou... Pojď. Anioli. Tohle je Anioli. A já jsem dneska ten odborný porodce na to bazení. Jsem ten Polaraj. Jo, je tady Polaraj se mnou na pravý straně a dneska už máme ten první díl tý libový cooking show. Kámo, jak jsme to pojmenovali ten format? Vůbec nevím, ale my s Danem totiž neumíme ani kafe. Let's cook, kámo. Dobře, tak to vynecháme. Já jsem vydal takový ten vlog, kde jsem říkal, že mám ten byt a teď tady ta kuchyň a už jsem si zařídil lehce, že jo? Včera jsme byli pro příbory, talíře. Že tak ty... tam jsou za 20. Asi, vole, odjet nám cu, ty kurva drahý. Zlatý příbory. A Anioli mi právě napsala, že umí libově vařit, že jo? A napsala jsem mi rovnou jídlo. Ale... Ten čaj uvaří, ten čaj. Ale v dnešním díle nebudem dělat čaj, ale co budem dělat? Kafe. Budeme dělat vaječnou omeletu. Taky jsem to někdy slyšel, já nevím přesně, jak to vypadá. A doufám, že nám dneska pomůžou Denisovi vydojený tepláky. A nebo... To je vydojená mikina. A za chvilku se přesunu do té kuchyně. Vlastně ty si přinesla všechny ty suvenýry. Suvenýry. Ingredience. A dneska tady necháme vybouchnout tu kuchyň. Wow, to je dneska. To by mohlo být dnešní moto. Já mám vždycky, v každém díle by mělo být jedno moto. Já se o to postarám. Nějaký rým, omelety na stropě. To uděláme potom, to uděláme potom. To uděláme potom. Tak já bych řekl, že se přesuneme do kuchyně, takže nějak to vymyslíme a uvidíme se v kuchyni. Tak jo, přesunuli jsme se libově do té kuchyně, teď vlastně vidíte poprvé. Provizorní jako syně. Tak jo, a teď se dostaneme k tomu hlavnímu. Teď nechám Anioli vysvětlit, ty jsi vlastně přinesla všechny suroviny, že jo? No, za stěru vezmeš si nebo? Jo, no, ale hovno. A jak jsem myslel, že to je bambus, ale je tam vidět na to úplně stačí. A libo jako hovno. I Polaraj to takhle měl, kámo. Musíš to pod něj odkoukat. Co bude potřebovat dál, co myslíš? Vajíčka. Libový vejce. Abyste se přesvědčil, že v nich něco je. Tak tady salám pak. Ukaž ten salám, já jsem ten Polaraj. Tak ten je úplně na hovno, to je samý Ečko tohle, vyhoď to. Polaraj. Prostě... Libový rajčata, natrhaný ještě přímo před 5 sekundama na zahrádce. Pak wow. Bagetky. Olej libovej, potřebujeme. Pak kešu. Wow. Ten tady bude, ten dneska tady bude lítat, Denisy. Pak sůl a hovno. Papriku. A pak plech. Tak jo, takže ingredience už znáte. Napište si to do notýsku a řekl bych, že asi můžeme rovnou začít. Naházíme bagetky do trouby, to bude teď konc. Už se to libově nahodilo do ty trouby, nebudete věřit. Tyhle rajčata, kámo. Libově nasekám, co to půjde s těma nožema. Takovejhle knajp. Tak jo, takhle to naklepnu jako svině. A musíme se dát pozor, aby tam nebyly ty skořápky. Kam to přijde? Oh, to jsou ještě... To je kuře. Je tam to kuře. Všechny, kámo. Oh, to je přehnaný vejce, kámo. Fakt, kámo, ta slepice byla crazy. To je stavilý ten drak, tyhle, bacha. Oh, bylo přehnaný vejce jako svině, kámo. Ale jo, ještě se tam něco vejde. Ještě tam foukni. Ty vole. Šit, to přeteče. Já to fouknul vedle jako svině, kámo. To už je úplně plný, kámo, to je úplně plný. To je full size. Tak teď už bych... Žit, už bych tam nic nedal. Já už bych brzdil možná. Teď mám ten kýbl na tu vodu. Wow. My ti fandíme, hochu. Ne, kámo, to pořád jede. Přidáme špetku soli, jak by se řeklo odborně. No. Mořská sůl nebo obyčejná. Posypová. Posypová. Wow, chlebíčky jsou hotový, takže si jim zachoukal, aby se nepřibálili, kámo. Danny the cooker. Doufám, že ty táci se nedostaví, jak je to horký. A mícháme. Pojď na pomoc, kameraman. Měl si to červená, to máš toho draka v tom. No, draka. To má ty kuřata. Probouště hulíme, jak by řekl Polaraj. Tolik oleje. Jak v Mekáči. Jak v McDonaldu, Ukaž ten celán, ty nejsou v tom Ečka. Kontrola Polaraj, jak to vypadá. Já bych tam pořádně přihulil teda upřímně. No. Jak by řekl Polaraj. Wow, už to hřeje, myslím, že to funguje. Dobrý, tak asi jdu lehnout a hodně. Jo, ty rajčata ještě, kámo. A jedem, zalostříme a jedem. Už to hulí. Vidíš, kdyby jsi měl ten kráječ od Horsta, tak to máš vystaráno, hochu. Sadu na stavcu zdarma. A to se kurva nezapí. Volejte wow. Nyní, hovada. Mám tam takovou přidlej tu kolu.
Tak už sedíme, je to úplně libový, Anjel to libově uvařila. Slušný, ty jsi prostě kuchař. A necháme, asi. Kam vidlička je vždycky nalevo. Jo, pravda, pravda. Ochutnám první ten pís. Studený, takže dva body dolů. Dva body dolů. Ale, až na ty Ečka, vynikající, takže dávám 9 z 10. Tak jo, tak to bylo celý video, já doufám, že se vám to líbilo. Ještě jednou moc chci poděkovat tady Anjeli. Děkuji za obídek, pět večer. A kdybyste ji ještě neznali, můžete teď kliknout na ní, že jo? Tam najdete její channel, bude i v popisu, určitě se tam koukněte. A vy můžete dát like, pokud se vám to video líbilo, vlastně je to takový první provizorní díl. Dobrou chuť, hoši a holky. Tak jo, tak já přišel všechno, zatím se mějte hezky a čau.